Zdravím lidi, tady Bubba, já vás jenom svého nového videa. V dnešním videu si projedeme nějaký vaše otázky, které tady máte. Jo, týkají se i smazaného brawlera. No, minimálně mi to hodně lidí psalo, ať o tom natočíme, že Brawl Stars smazal dalšího brawlera. A není to tak úplně pravda, každopádně, než se ještě k tomu dostanu, tak bych chtěl říct, že dejte prosím všichni like a odrsačkem, protože snažím se dělat videa z Brawl Stars pravidelně. No a samozřejmě, pokud byste se mnou nebo s někým dalším, kdo je na tady z těch táborech, chtěli setkat, tak samozřejmě já vám odkaz nechám na webovky dole v popisu. Myslím si, že tam je dost zajímavých hostů, budu také na nějakých táborech, takže byste se mnou chtěli setkat, tak odkaz dole v popisu, hnedka první. Moje první otázka hnedka bylo to, že kdo si myslím, že vyhraje novej World Cup Championship. Já se tak samozřejmě konkrétně, jak už jsem říkal, o Mixed Season v Brawl Stars, budou tam různý nejsi týmy, já nevím, jestli jsem už o tom mluvil nebo ne, každopádně pokud ne, tak tady je teďkon vidíte na obrazovce. No a samozřejmě komu fandím nejvíc, no samozřejmě, že Česku, ale bohužel si myslím, nechci jako nějak podceňovat Čechy, ale nemyslím si, že máme úplně největší šanci, protože třeba mnohem větší šanci za mě má například taková Francie, jelikož tam budou hráči z Eclipsar Esports, jo? Což je tým, ve kterém ty hráči budou nějakým způsobem sehraný a některý jiný ty národy, kteří tam budou soutěžit právě na těchto mistrovství, tak naopak ty hráči jsou různě vybraný do té reprezentace z různých krajů a nebo nejspíš sehraný. Takže to si myslím, že je velká škoda a že teoreticky by mohla být naše trošku slabší stránka, protože si myslím, že tam nebudeme mít hráči z jednoho týmu, ale uvidíme. Pojďte to. Ah, yes, let's go, GG. Tak. No ale samozřejmě tím nějak kluky nechci vůbec počítat, třeba jako sám poštěstí. Oh, nice, GG, easy. Nicméně samozřejmě si myslím, že ta největší šanci, jak už říkám, tak má právě Francie, která má hráče z jednoho týmu. Jo, potom samozřejmě tam ještě, myslím si, že Ukrajina, která má taky hráče z jednoho týmu. No a ještě Polsko a všechny ostatní národy už to mají tak random smixovaný. No a samozřejmě ještě velká škoda je to, že z těch skupin postupují pouze dva týmy. Takže dva postupují, dva vypadávají, ale v finále teda v dalším kole už budou pouze čtyři týmy. Takže z těch dvou udělá prostě jedna kategorie, jo, skupina C, která prostě postoupí ve zkratce. Tak to bude. No a samozřejmě dám vám k tomu nějaké asi novinky tady na kanále, takže dejte like odvrsaníčkem, pokud byste chtěli něco o tom vidět. Nicméně další věc, za kterou bychom se společně mohli podívat, je věc, o které už jsem jednou v minulosti mluvil, a to jsou letní skiny a konkrétně letní event, jo, protože do hry se nám blíží letní event a s tím i skiny za 20 gemů nebo 1000 blingů. A možná vás zajímá, co to bude sakra za skiny a jak budou vypadat, jo, to bychom se mohli taky podívat určitě. Tak už tohle jsou ty skiny, samozřejmě tohle jsou všechny tři skiny, které tam budou za 20 gemů lomeno 1000 blingů. A kdyby vás zajímalo, co to bude konkrétně za skiny, tak bude tam můj oblíbenec Parasol Frank. Já jsem o Frankovi mluvil, že dostane rework, stále ho nedostal, takže si myslím, že právě s tím příchodem tohohle letního skinu už ten rework můžeme na 100% očekávat, ale nechci to říkat ještě takhle. Protože jak říkám, ono to může změnit prakticky ze dne na den, takže uvidíme. Necháme si to ještě. Jo, Frank by tam měl mít nový skin, ten Parasol, a za ně vypadá naprosto skvěle. Uvidíme, jak moc hezky bude ve hře. Potom tam tam samozřejmě je Mortis, Joši. Mortis je tyho brawler, kterýho já úplně nehraju, takže se pojďme podívat. Já mám podle mě na něj úplně kámo nic, já podle mě jsem ho nikdy ani nehrál. Hele, tady to by měl být, Melody Mortis, tady je. Mám na něm Tier 3, mám na něm tady ten krásný skin, který jsem dostal. No a samozřejmě tady budeme mít pro změnu Gala Mortise. Vypadá docela pěkně, ale dá upřímně nic moc. Myslím si, že nebude mít ani změněný útok, je to prostě normální skin za 20 gemů. Ale i tak za 20 gemů lomeno 1000 blingů, to je poměrně dobrý design. Mně se třeba líbí a možná se dokonce i líbí víc než skin, který teď aktuálně mám. To schválně napište když tak do komentářů, jestli ten můj je hezčí nebo ten, který teď přijde do hry. No a samozřejmě jako poslední, co tady vidím, tak je Byron. Ano, Byron. Tyjo, já taky docela dost hraju teď poslední dobou, protože mám na něj docela dost skinů, jo, nebo dost. Mám tady na něj jeden tady jsem vzácný skin a nevím, prostě jsem ho nějak začal hrát, protože vím, že má přijít do hry a tady ten konkrétní skin je fakt pěkný, protože na toho Byrona ani moc těch skinů není, takže si myslím, že pokud náhodou Byrona občas zahrajete, tak si myslím, že tohle bude skvělá koupě za těch 29 gemů. Fakt to vypadá pěkně a já sám si ho prostě koupím, včetně toho Franka. Jo, Franka a Byrona si koupit, uvidíme jak Mortise, jak se mi bude líbit, ale 29 gemů je fakt doslova nic. Jo, nebo kdybyste neměli gemy, tak 1000 blingů. Je to fakt málo a dá se to koupit za docela levno a ty skiny mám zůstanou na fort, takže se určitě zaplatí podle mě. Nicméně další věc, na kterou tady koukám, je to, že už zítra tady máme ten Cyber Brawl Season, jo, to je nadpis tady z té sezóny a jako title by tam mělo být něco I am noob, nebo tak nějak, myslím,
Jo, takže na to jsem dost zvědavý, ty skiny vypadají fakt dobře, kámo, na toho Broka konkrétně ten skin vypadá fakt libově a nemůžu se dočkat. Doufám, že se na to všichni těšíte, protože vypadá ten Brawl Pass fakt dobře. No a samozřejmě poslední věc, o který jsem tady dostal pár zpráv, nebo minimálně pár zpráv přišlo na Instagram, je jestli Ash je smazaný už navždy, jo, jestli ho odstranil nebo ne, jo. Když jsem to podělal, tak Ash je teď aktuálně takhle v tom zámečku, vypadá, že je zavřený, ale určitě se nemusíte bát, on nebude nadlouho zavřený. Prostě ve zkratce na novou season si myslím, že už bude normálně úplně v pohodě na hraní. Jo, mimochodem, důvod, proč se možná ty lidi myslí, že je na dobro smazaný, je ten, že Ash už na chvíli byl jakoby bloklej, vypli ho. Dokonce tady k tomu Brawl Stars vyjádřil, že ho na chvíli vypli. Jo, a je to už pár dní, je to už týden, co ho jakoby vypli a zase zapli a potom zase vypli, takže je to takový divný, hodně lidí si kvůli tomu může myslet, že ho fakt na dobro smazali, ale pokud se někdo viděl, že ho smazali, tak nevěřte tomu, nebude smazaný, je stále ve hře a je prostě jenom na chvíli nehratelný. Ale myslím si, že většině z vás to ani nebude chybět, protože co jsem si tak četl komentáře pod tady s tím příspěvkem, co Brawl Stars zveřejnil ohledně tady z toho Ashe, tak dostala nejlajkovanější komentář je, že stejně nikdo nehraje Ashe a nikdo ho nemá rád. Jo, to je dostala nejlajkovanější komentář pod tady s tím. Nicméně těžko říct. Já jako nevím, co s tím stalo, byl tam nějaký glitch, ale nedokážu říct konkrétně jaké a sám to ani neukážu. Nicméně, to je asi tak nějak všechno tady s těm novinkám a my chceme pinknout poslední hru a ideálně výhru, protože pokud vyhrajeme hoši, tak máme 18 000 pohárků a to si myslím, že je docela velká věc. Já jsem takovou poslední nebo moc nehrál aktivně, což mě mrzí, ale chtěl bych se tomu vrátit, takže doufám, že budu mít teď o důvod víc hrát, když dám těch 18 000 pohárků, pojď. Ne, kámo, ty jsi tak rýfnu, co to je za pitomce? O můj bože, no tak 18 000 pohárků v tomhle videjku bohužel nebude hoši. Já se asi radši pinknu mimo tu hru. A nebo nebudu hrát podle jména, kámo, ale podle, víš co, dáme se ještě do toho Franka, kámo. Frank je brawler, kterýho já si docela rád zahraju, jo, a nemám ho ještě úplně na maximum, kde je Frank? Tak jo, dáme si ještě jednou ta Franka, já si toho úplně moc nehraju a v tady jsou mody úplně useless, ale kdyby náhodou třeba už zejde na novou season, ho fakt předělali, tak ať mám ještě na poslední vzpomínku, já vím, že už o něm mluvím tak 10x za poslední měsíc, ale je to fakt velká věc a ne každý o tom, tak jo, hele, pojďme, tady vidím tu. Hej, no to ne, to si děláš nad země, kámo, to nemyslíš vážně, že ne, hele, počkej, ty jsi mrtvá melody. Kámo, já jsem mrtvý, A tohle už je úplně všechno pro tohle videjko. Sice se mi úplně v Brawl Stars nedařilo, ale to nevadí, protože i tak jsme si tady něco malinko řekli novýho k Brawl Stars, takže doufám, že vám tady to jako pomohlo. Já už chystám nový videjko ohledně nový sezóny v Brawl Stars, takže se máte na co těšit. No a pokud byste chtěli více videí, tak samozřejmě dejte like pod mrzačkem a dolů do komentářů napište nějaké další otázky, které byste třeba chtěli zodpovědět v příštím videjku. Budu je vybírat jak ze svých komentářů, tak ze svého Instagramu. Takže tohle je všechno. Já vám ještě jednou děkuji za zhlídnutí. No a mějte se pěkně. Zatím ahoj.